Vážení diváci a přátelé naší městské hudby Úpice, zdravíme vás v tomto adventním čase. Vždy poslední víkend před Vánoci vám přináším radost svým vánočním koncertem v divadle. Bohužel již po druhé vám toto vánoční naladění nemůžeme přinést. Je to velké zklamání i pro nás. Od září jsme pilně nacvičovali úplně nový program, kde mělo zaznít 16 nových opravdu oblíbených písní a skladeb. Například píseň od Abby, Pink Floydu a spousty českých interpretů, včetně Karla Gotta. Nové vánoční písně nacvičoval i sboreček Radky Řehákové z Blahovky. Moc se na koncert těšili také naši tři noví kluci, dva na klarinety a jeden mladíček Adam na klávesy. Naši holčičí část zase posílili jedna hornistka a jedna pozounistka. Trochu jsme uspokojeni tím, že jsme letos mohli aspoň v létě vám zahrát na pouti za Dřevěnkou. A teď vám chceme sdělit, že o nic nepřijdete. Nešťastná covidová čísla klesají a my chceme co nejdříve hrát. Přejeme vám i sobě, aby ta čísla zmizela navždy. Připravujeme koncerty na nejbližší možný termín březen, duben. A nyní společně s televizí Účko jsme pro vás připravili sestřih toho nejlepšího, co se podařilo natočit na tom posledním vydařeném vánočním koncertu v roce 2019, kde na konci zaspíváme i koledy. Přejeme vám krásné, klidné Vánoce, hodně zdraví a pohody. Přejeme vám hezký zážitek z následujícího videa. Že se narodil Kristus Pán.